Pane ministře, řekněte nám něco o kvalitě potravin. Pokud narážíte na aktualitu, která se jmenuje koňské maso v lazáních, tak to je situace, která trápí poměrně významnou část Evropy, protože nikdo se není schopen pořádně dopátrat, kde je původ té koniny, která byla avizovaná jako hovězí maso. Jde o klasické klamání spotřebitele, kde ministerstvo zemědělství využije sankce až do výše 3 milionů korun pro ty, kterých se to týká. Já mohu jenom doporučit lidem, že je zase o důvod víc jíst české potraviny a všímat si zejména produktů našich farmářů. Problém spočívá v tom, že naše dozorové orgány mají pod dostatečnou kontrolou všechny české producenty a výrobce jednotlivých potravin, kdežto v tom dovozu tam to kontrolovat neumíme a nejsme schopni tudíž úplně garantovat, že se sem dostanou na pulty kvalitní výrobky. Za to už potom zodpovídají ti, kteří prodávají a často říkají, no my nevíme, co oni do toho dali, my jenom prodáváme. Já jim na to říkám, že budou do budoucna muset být více zodpovědní za to, co těm zákazníkům nabízí a neplatí to jenom o polských potravinách, se kterými máme poslední dobou velké problémy.